Medvěd. Petr Medvěd, Dánové jsou v plném počtu, ale Žemský dává gól. Tomáš Plekanec, český tým vede 1-0. Tak tohle ale Žemský. Už jsem chtěl říct, že to tam zase míchají až do kuchyně, že tam není jediná střela od modré čáry, nakonec to zaplať pámu vyšlo. Podívejte se, jak ale Žemský tam sjel po levé straně, dostal tu přihrávku přesně na hůl, stačilo nastavit tu hokejku správně, aby to skončilo v bráně. A co mě zaujalo, hlavně naši hráčů přesně věděli, že... A nakonec Michal Frolík a střela, kterou se prezentuje Petr, tenkrát je to gól, Češi vedou 2-0. Kotouč Petr tenkrát trpělivě si počkal odstoupený a trefil tak, jak on to umí a jak ho známe. Podívejte se, jak tam čekal na své pozici, na bližší tyč, překonal Andersena. Ale podívejte se, jak dlouho a pečlivě číhal na svoji příležitost, pak si udělal prostor, skvělá práce spartianského střelce, který se v 81. zápas díky Aleši Hemskému...